U mikrofonu nejlepší hráč domácích Bulldogů po vyhraném čtvrtfinále utkání proti Chomutovu, Martin Koudelka. Jak hodnotíš dnešní utkání? Tak hodnotím to, nebo začnu začátkem. Bylo to takový slabý z naší strany ten začátek a prostě neplnili jsme ty věci, co jsme měli, a pak potom jsme se z toho zvládli oklepat a myslím, že potom už jsme krom nějakých breaků, výhozů od golmana, jsme Chomutov k ničemu moc nepustili, takže jsme se snažili určovat tempo hry a pro nás naštěstí tam padlo a máme první bod v sérii, takže pozitivní, ale nemůžeme usnout na vavřínek, než zítra je další zápas. Pro tebe to byl vlastně první zápas playoff mezi muži, dostal si poměrně rychle 3 góly, jak to pro tebe bylo důležité, jak ses to dokázal potom oklepat? Tak asi jsem nečekal takovou sprchu hned na začátek, už jsem to po 15 minutách měl skoro spočítaný a šel jsem střídat, ale naštěstí jsem se z toho zvládl oklepat a určitě kluci na střelce mi pomohli, snažili se mě uklidnit. A myslím, že to zafungovalo, já jsem se zvládl uklidnit a potom už jsem nepustil žádný gól a myslím, že jsem dost pomohl tomu týmu k té výhře, takže to je za mě. Na halu dnes to šlo velké množství diváků a udělali fantastickou atmosféru, co bys jim zkázal, aby došli i zítra? Tak určitě bych jim zkázal to, že byli fantastičtí po celý zápas. Já myslím, že všichni to o našich fanoušcích ví, že prostě jsou ti nejlepší, takže my jim samozřejmě za to moc děkujeme a myslím, že jim rozdáváme radost, takže pokud chcete získat i zítra pocity radosti, tak přijďte na náš zápas a my vám to vrátíme. Daří zítra. Díky moc. Po vyhraném prvním čtvrtfinále proti Chomutovu, trenér domácích Adam Konečný, jak ty jsi viděl dneska ten zápas? Chomutov se na nás velmi dobře připravil, po 10 minutách nebo 9 jsme prohrávali 0-3. Měli tam krásný akce, na kterými se musíme lépe připravit do zítřejšího dne. Ale my jsme ukázali náš morál, teď jsme ukázali to, na čem jsme vlastně celou dobu pracovali. Mít pokoru furt k tomu výsledku, neřešit ho. Víme, že máme obrovskou sílu na balonu a to se potom ve finále jako potvrdilo. V finále nějakých 50 minut 47, ten Chomutov v podstatě až na breaky, který tam byly jako jedna báseň na jedné, na druhé straně, jako neměl ze hry. A nakonec ten tlak jsme zužitkovali v to nejtěsnější možný vítězství, takže já jsem za to rád, ale pro mě to nic neznamená. Je to jenom něco, co musím teďka hodnotit, ale zítra je nový zápas a my tady máme cíl mít 2-0, takže na to se soustředíme. Tak děkuji, ať se daří. Díky. V mikrofonu po prohraném čtvrtfinálovém zápase brankář hostujících Martin Fribauer. Tak jak ty hodnotíš dnešní zápas? Co tomu říct, byl to hodně těžký zápas. Bulldogi ukázali prostě svou sílu, mimo výpadku jejich prvních 10 minut třetiny si myslím, jako, že ten zápas byl vyrovnaný a na konci té třetí třetiny prostě ukázali svou sílu. No. Myslíš, že tam byl nějaký okamžik, který to zlomil, nebo to bylo jenom otázkou času? Okamžik, který to zlomil, těžko říct. Myslím si, že asi ten gól na 2-3. Kdy naše obrana trošku zaspala, nebo se tam otevřelo místečko a frajer z Bulldogů prostě dal gola. A potom už to dá se říct, nechci říct, že je otázka času, ale jejich tlak se prostě stupňoval, cítili, že prostě můžou dát gola a to se taky stalo. No. Tak děkuju a na sledování zítra. Po prvním předfinále prohraném proti Bulldogs trenér hostujícího Chomutova Martin Bocian, jak vy to vidíte dnes, ten zápas? První zápas série, potvrdilo se vlastně všechno, s čím jsme do toho zápasu šli. Náročný, důrazný zápas, podle mého názoru z naší strany velmi dobře a kvalitně odmakaný. Rozhodl gol těsně před koncem, teď se oklepeme a zítra nás čeká druhý zápas. No, vedli jste vlastně 3-0 a kde se stal potom ten problém? Proč jste prohráli 4-3 nakonec? Problém se nestal nikde. No. Měli jsme my i soupeř spoustu dalších šancí. Chytali výborně golmani. Mohlo to být všelijak. Prostě bylo to 3-2, 3-1, 3-3. Až do konce zápasu je to jenom o koncovce obou dvou týmů. Děkuji a zítra se. Díky.